Výstava, která se jmenuje Pray, Spray, Seen, Mean, spojuje dohromady práce Krištofa Ambruse a teď aktuálně několik let spolupracující dvojice Alexandra White a Aneta Monachyše. Ty autorské pozice Krištofa a Anety a Saši jsou poměrně výrazně odlišné. Vytvoření toho konceptu té výstavy jenom jako rámce spíš, v kterém se potom všichni společně pohybovali, tak byla vlastně představa nějakého možná jakoby romantického vyjítí ven nebo vyjítí do přírody. Krištofa jsou to objekty, které nesou jako hodně abstrahované, ale nakonec poměrně patrné přírodní motivy nebo přímo krajiny. A u Alexandry a Anety je východiskem tady těchto objektů je fotografická série Atlas. Ten dlouhý instalační proces zahrnoval tady tyhle kroky, řekněme, jako materializovaného dialogu, hledání vlastně způsobu, jak vytvořit nějaký jako bod přechodu, v kterém se spojí něco, co chce jeden objekt, něco, co souvisí s tou Krištofovou estetikou a co umožní tu výstavu propojit jako do nějakého celku, který není nutně harmonický, ale který má vnitřní koherenci, kde ty věci spolu koexistují právě i v takovéto jako těsné blízkosti, možná v napětí, skoro určitě v napětí, které ale něco zajímavého snad dělá. Taký miestošpecifický element na tej výstave je tá podlaha, ktorú sme poňali ako rovinu, ktorá prepája vlastne tie naše veci s Krištofovými vecami. Sme vytvorili na ňu nejaký scenár možno, alebo nejaký dizajn, nejaký urbanizmus, ktorý toho diváka môže naviesť na nejakú choreografiu, ako sa pohybovať v priestore, alebo ako nasledovať buď pohľadom, alebo pohybom niektoré veci. To bola taká snaha zdynamizovať aj ten priestor a zároveň nejak aj prepojiť ešte viacej tie naše veci. Celá tá práca je založená na takom viacvrstevnatom preklade. Tú prírodu sme nejak dostali do nejakej dvojdimenzionálnej, digitálnej, virtuálnej polohy. To sme zase naspäť vytlačiť na nejaké materiály a ešte sme chceli urobiť ďalší preklad, nejakú extenziu objektovú do toho priestoru, práve, ktorá by vychádzala z tých fotkách. Takže sa tam opakuje ten preklad toho 3D do 2D, do 3D viackrát. Takto sme sa chceli nejak v podstate aj v priestore hrať s celou situáciou, že vytvorí vlastne z tých fotoobjektov nejaké prostredie imerzívnejšieho charakteru, kde by divák sa nachádzal medzi nejakými ako novými entitami, ktoré vznikli týmto procesom. Furt je to ten obraz, který jako by měl být naplý na tom plátně, na tom rámu, ale není, protože ten rám jako vlastně tvoří celá ta galerie. Tady ta instalace by měla být asi jako takový nějaký památník nebo svatyně nebo oltář mého života. Já bych řekl, že to je spíš nějaký napětí. On ten princip jde vidět asi i u tady těch figur, že jo, oni stojí tak jako napnutý prostě v takové poloze a chtěl jsem, aby to jako ty věci, ty malby jako se tomu trošku podobaly.
S tady tímhle objektem jsem asi vlastně nejvíc spokojený, protože jsem ho udělal bez skici, ty sochy jsem vyřezával motorovou pilou, je to všechno řezaný. Motorová pila tak jako trošku znecitlivuje tu práci s tím materiálem. Všechny ty moje věci mají být jako takový surový a vlastně mají vzniknout jako na poprví, no. Jakože vždycky musí prostě všechno vzniknout a už se k tomu nevracet, no.